dostanou do potíží, by se letos měli dočkat rychlejší pomoci. Kvůli se tam totiž zaměstnanci Sebenových vod a vytvořili vlastní záchranářskou skupinu. Pomáhá by daleko od civilizace chtějí nejenom horské služby, ale také zdravotníkům nebo hasičům. Většina hostů Luční boudy zná Martina jenom takhle, za barem. Když je ale potřeba, vezme vybavení a vyrazí do mlhy. Kromě číšníka je totiž taky školený záchranář. Stejně jako větší kuchaři nebo údržbáři. Tohle památník obětem hor není tady nad modrý zvol náhodou. Nejbližší horská služba se pod sněžkou, co tam v zimě může dostávat i několik hodin. To zase spadne z Luční boudy, to tam stihnou i zavánici 120 minut. My tady jsme 24 hodin denně, 7 dní v týdnu na těch boudách, máme tu techniku a máme ty lidi, které jsme samozřejmě vyškolili, my jsme schopni se dostat nejrychleji k tomu postiženému člověku. Ještě oni tady připomněla základnu i horská služba, jedinou na hřebenech. Květnou se ale odtud kvůli úsporám stáhla. Panové pomocníky se dívá nedůvěřivě. My v podstatě nevíme, jaký má personál, jak je vyškolený, jaké mají technické zázemí, při jakých zásadních jsou schopni pomoci. Máme těžké louby, máme obojživelníky, samozřejmě skudry a štyrkolky. Jedná se opravdu o první pomoc a případnou resuscitaci. Víme, prostě přičinu pomůcky pro podporu dýchání. A vlastně zde klasická lékárnička. Speciálním kurzem zatím prošlo 20 zaměstnanců nejodlehlejších bud. Pro srovnání, horská služba má v celých Krkonoších 16 profesionálních záchranářů, kterým pomáhá asi 100 dobrovolníků. Každý rok řeší zhruba 2,5 tisíce případů. Václav Svoboda, Česká televize, Krkonoše.